Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A tentokrát jsme tady u hororové hry, která se jmenuje Mimic Search, která je free to play na Steamu. A řekl jsem si, že ji vyzkouším, protože vypadala zajímavě. Má takový old school vibe, neboli old school vzhled, takže se jdeme na to vrhnout a užijte si video. Tak, chlapci, nyní už se nacházíme ve hře. A se zvědavej, jak to bude fungovat. Každopádně zvuk všechno běží. Apply, play. Oh. My jedeme v autě. My můžeme ovládat to auto. Jo, takhle my můžeme úplně řídit, tak to je nice. Co jde? I should initiate the crime scene. OK, jedeme pryč. Nevím, o co tady v té hře jde, dámy a pánové, vůbec nevím. A tady je benzínka, zkusíme zastavit. Ečkem se vystupuje. Fkem je flashlighta. OK. Stal se tady nějaký zločin ohledně mimiku. OK. Měl by se mít velice opatrný. OK. Dobrý, angličtina, super, super. Good luck. Hele, tak se tam teda ještě vrátíme. Měl by se... Jo, my jsme policajti. Počkej, my jsme bengáci. Tak to jsem nevěděl, že jsme... Co je tady to? Hello, a few hours ago, animal skull somewhere, bla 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 bla. O, oh, my tady máme... O, oh, a my jsme teď na gas station. Kabinky, motel, farma, aha. A Windows XP ještě, brácho. Jdeme se tam vrátit. To je Windows XP ještě. Koukneme, co tam je za crime. Jo, ale to auto zní nějak zvláštně. Dobrý den. Hello, officer. Co tu tady je? Oh! Škoda favorit? Ne, to asi nebude Škoda favorit. Opuštěné auto a spousta krve, ale žádné tělo. Něco tady jede. Auto! OK. 37 let, jo. Kámo, to jsou samý keci, dobrý, pojď, já nechci, nechci angličtinu. Blood, a lot of blood, a single piece of flesh. Staying, visiting car. Nějaká aktovka. Warm, cigareta ještě teplá. Jedno, jedeme pryč, mám strach. Líbí se mi to. Vám, že nemůžu tady nabourat v týře. Pane oficír, potřebuji se jenom otočit. Doufám, že... Jako vypadá to, že pan policajt je taky stejně zmaten jako já. Vůbec neví, která bě. Tam prostě jenom stojí a čeká. Každopádně jedeme dále. Kámo, ten motor. Možná. Dobrý, musel jsem to trošku slubit tu hru. Tak, můžeme se ještě něčeho jiného dotýkat. Rádio! Jdeme dále. Tady už jsme byli. Tady už jsme pokecali. Jsem zvědavý, co nás tady čeká a nemine. Hele, tady něco svítí dále. Jsem policajt a motel. Jdeme se podívat do pana motelu. A parkujeme pěkně. A mě nenabourat. Jsem policie. Tak.
ruční brzda zatáhnout, nechci si třeba zamknout. Takže, guten Abend! Je někdo doma? Tuky tuk, čtyřka. Všude zataženo. Takže. Kontrola. A ježišmarja, to je boost. Můžu ti kliknout? Ne. Hey, man, I help you. Aha. Mimic, you say, damn, I just hope I never meet one this thing. Jaký mimik. Jo. Camping, jo. Alright, thank you. Thank you, tak se ještě porozlídnu. Něco podezřelýho. Koukneme nahoru. Pane mimik. Tady je. Policie! Je tam někdo? Proč nemůžu jít dovnitř? A tady je nějaký auto. Tady někdo musí bydlet. Teda hotelovat, že jo? Jasně. Kámo, na to, že ta hra je free to play? Tak jako dobrý. A silnice. To auto nejede rychlejš nebo co? Asi nejde. Jak můžeme někoho pronásledovat, nějakýho zlodě, když to jede takhle pomalu? Nechápu, no já to nechápu, hele, tady něco je. Policie! Guten Abend, je někdo doma? Hej! Nechce se s náma bavit a jít ven. OK. Uslyšel nějaké řvaní z toho, tam nemůžu asi jít, ne? Já můžu do lesa. Počkej, Eastwoods, to bude... Já nemůžu dát takhle na mapu. Eastwoods, to bude někde v té mapě, že jo? Kabinky. To bude tady. OK. Tak jedem. Jedeme do kabinek. No, ale pořád je podezřelej. Nechtěl se se mnou bavit. Tady by měla být odbočka někde za chvilku. Ta hra je nekonečná, kámo. To jsem zase něco našel. A? Oh, tady někdo je. Hej! A vy jste kdo? Mimic report. A mimic? I think there is a house. And? The screen's coming out there. I think. You should take a look. Počkej, to je ten bezdomovec teda. A já přemýšlím... Počkej. Jestli mám jít do těch kabinek. To bude asi ono. To tam zkusíme. Jestli nás to tam pustí teda. Bože, ty vole, to je... Nejhorší z nejhorších. Podezřelý je teda ten bezďák. Určitě bych se měl jako úplně na pohodu prostě. Do takovýhleho lesa, ty vole. Kámo, absolutně by mě tam nikdo nedostal.
A kdybych byl policajt, aspoň teda ne sám, ty jo, aspoň s někým. Tak, dobrý den! Policie! Je tu někdo? Záchod volnej. Someone is screaming. Pistole! Kurde, co to je? Naskakuje mi husí kůže! What the fuck? Hej! Ne! Co to je? Hej! Hej! What's up, my friend? Kde se? Kao, tohle je... Tohle normálně mi naskakuje husí kůže. Hej! Kao, držu mu! Už to přestalo? Kde jsi? Co je, vole? Ty vole, kámo, mám úplně husinu. Ty vole, fuj! You neutralizing the mimic! Ty vole, fuj! Co to bylo, kámo? Ej, dobrá hra, kámo, mělo to atmosféru, jak svině. Fuj. No, každopádně, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, pokud jste tady nový, budu za to neskutečně rád. A pokud se vám tady ta hra líbila, můžete si ji vyzkoušet. Třeba tam jsou i jiný konce, každopádně já jsem měl husinu jako blázen. Fakt mi tahle ta hra naháněla takovou husinu na konci. Mělo to fakt dobrou atmosféru, doporučuji to zadarmo. Mimic Search se to jmenuje, vyzkoušejte si to. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, pokud jste tady nový. A děkuju všem. Jau, já jsem se praštila. A děkuju všem členům a donátorům. Mějte se a zatím čus.